V suterénu největšího hračkářství v centru Prahy se nachází první motýlí dům. V prostředí, které napodobuje kambodžské chrámy, se na ploše asi 150 metrů čtverečních pravidelně třepotá kolem 600 druhů motýlů z celého světa. Funguje to tak, že každý týden nám z Británie z chovní stanice vozí 550 kukel. Jo, takže kukly nalepíme do natyčky, ty dáme do líhně a motýlci se nám tady vylíhnou. Takže průběžně se nám tady líhnou motýlci po celý rok. Díky tomu jsou motýly od svého příchodu na svět zvyklí na lidskou přítomnost a nebojí se zdejší návštěvníky obletovat v těsné blízkosti a s těmi barevně oděnými třeba i chvíli pobít v přímém kontaktu. Celý prostor navíc napodobuje dávnověkou kambodžskou kulturu uprostřed deštných pralesů. Tohle je vlastně původně trezor banky, což je docela zajímavý. A je to vytvořený jako imitace kambodžského kláštera a je tady vytvořený takový prostředí, aby se tady motýlkům dařilo. To znamená, jsou tady speciální světla, které imitují sluneční světlo a je tady ideální vlhkost a ideální teplota, aby ty motýlci tady byly prostě spokojení. Teplota vzduchu se tak pohybuje kolem 30 stupňů Celsia a relativní vlhkost je udržována na 80%. Většina motýlů se tady dožívá plného věku, tedy i několika týdnů. V malém deštném pralese pak o návštěvníky není nouze. Co se vám tady líbí? Co byste jako zhodnotila? Tak ty barvy těch motýlů, jako je to krásně, jak kolem vás lítají, je to něco jiného, než když jdete do zoologický, třeba vidíte ty motýly jenom za nějakou vitrínou, že to je v tý, takový ty volný přírodě, no. Jsem už byla v jiných těch botanických zahradě třeba nebo tak, tady je to prostě mnohem hezčí a je tady dobrý osvětlení, spousta druhů motýlů a že se obměňují ty motýly. Mně se líbí, jak je tady ta příroda taková a líbí se mi prostě, jak je tady takový ticho trochu. Návštěvníci si z živé expozice mohou odnést nevšední suvenýr. Z uhynulých motýlů tady totiž vyrábí originální ozdoby, které je možno také zakoupit. Motýlí dům v Praze je otevřen celoročně, a to vždy od 10 do 8 hodin večer.